Takže čus lidi, já vás zdravím u mého nového videa, kde si ukážeme karton avatar, aplikaci Messiho. Jo, takže budeme vytvářet tento obrázek, takže jdeme na to. Dáme karton avatar, boj. Čekáme, než se to načte. Ježíš, reklama blbo. Tak to je nějaký háro. Nevím, jaký bych mu mohl dát. Tohle. Tak nějaké rozsuchané, ne? No, tak ještě se podívám po něčem, ale to už tady nebude bez tak. Tohle. Ne, to ne. Tohle. Nebo tohle? Ne, tohle. To takové rozsuchané. Má hnědou barvu, ne? Takovou třeba. Nevím, tohle mu dáme. Pleť tady tu. Muči mu necháme. Kukadla. Třeba takový. Třeba má modrý, já nevím. Tam je takové, já nevím, no. Takže nos ten druhý. Knírek. Knírek nemá, nebo prostě vosí. Brýle tam taky nemá. Aha, víte, FC Barcelona mu musíme dát. Takže kde to je? Tady. Tak, to je přesně ono. Klobouk, já nevím. Já mu tam dám balóny, když tam není, tak mu tam dám balón. Kde je? Tu ještě tady byl. Jsem si slepej. Tady už ten balon není. Ne, ten balon není v kloboukách, balon je tady. Tyjo, já jsem paku. Balon je přece tady. Tak a tomu dám. To ne. Barvy Argentiny. Vlajky. Sněv nějakého smajlíka, nebudem dát tohle, jaký ne. Tak. Uložíme. Tak. Úplně stejný. No, možná. Takže já bych se pro toto video s vámi chtěla rozloučit. Takže toto je obrázek Messiho vytvořený. Takže čau.